úplně. Tak, milí diváci, tak. Vítejte na návštěvě u Ljuby Skořepové. Dobrý den. Tak na kameru. Tam jsou lidi, jo. Uhum. Jsme moc rádi, že jste nás sem pozvala a že jste ochotná ještě udělat s námi alespoň krátký rozhovor. Povídání o tom, jak vnímáte všechny ty světy, v kterých žijete, protože jste nesmírně bohatá, vnitřně bohatá žena. A co se o vás ví? Musím podívat někudy do co se o vás ví, takže se zabýváte nejenom tím pozemským světem, ale i tím přírodním a ještě víc tím světem nad námi. Tak o tom jsme si s vámi... Potřebovala vědět, kam to půjdu. Půjdu za chvilku, tak a o mě to nikdo nemůže říct, protože nikomu není tolik, že já se nemám koho zeptat, jak to vypadá. Takže Šašová mladší a starší. Šašová starší. Vás teď budu vyspovídávat. Vy jste nedávno oslavila výročí, hodně vysoký kulatý. Jste ve znamení Panny nebo už váhy? Ne, já jsem na úplným konci Panny, ale ještě neváhy a tam je takovej ten skok, že? Tam je 21 Panny a pak až 24 je váhy, až 24. A co je mezi tím? Ty tam něco se tak... narodí mezi tím? A já jsem 21. Mm-hmm. Že? Ono se říká, že tam je ten, jak se tomu říká... Myslíte slunovrat? Rovnodennost? Tam je takovej ten, no si prostě nemůžu vzpomenout. Já jsem měla při té operaci, jsem měla velmi silnou narkózu a teď se mi stává, že někdy v takové situaci obyčejný, nemůžu najít obyčejný slovo. A ty slova neobyčejný a těžký, ty mi jdou třeba. To jsou role nebo tak, že jo. No ten propad, řeka Léte. Mm-hmm. Tam je řeka Léte a to je ten konec prostě toho života a začíná právě to druhý. Ono totiž, já si jenom zeptat, ono svádí se zeptat, jak jste to dokázala, že jste v tolika letech tak čilá, čiperná, pohyblivá a plná ještě ducha. Oduševněla, oduchovněla. Jak se vám to podařilo? Máte na to svůj osobní recept? To poslední nejvíc, ale pravda je, že mě zarazily ty oči, že jo. Já o tom radši nechci mluvit, protože tu ránu lidi řeknou, ježišmarja, a už jako mě řaděj někam jinam, že jo. A já se právě teď učím, jinak jsem v pořádku. Trošičku tu artrozu to má každý už 50, že jo, pomalu. Takže to jo, chodím vždycky si vemu hůlku, ale jenom proto, abych se dívala pořádně večer, že jo, když jdu z představení. Ale jinak chodím, když se rozchodím, tak jdu i rychle, hodně. Vy chodíte pěšky převážně, no, paní Skořepová, všude, že jo? No to není, a je to daleko, tady no, odsud. No právě, že chodíte všude pěšky. No, tady odsud. Že nemáte ráda auta, svoje jste prodala, že jo? No co tak... už je, včerej dávno, víš. No. Ale já nic jiného nemůžu, že tady nic nejede, já musím na tu tramvaj nebo a to chodíte do Národního divadla pěšky? No. Z Vinohrad? Ne, to si jdu tady na 22 na Mírák a to je dost daleko. No to je, To se nevzdá, teď už, pěkný kousek. No teď už nejezdí ze zdola. No a nebo, když jdu do ABC, tak jdu do Ječný a tam veliký kus, než dojdu do ABC. To je tak půl hodiny. No, to je taky pěkný kus. No, je to pěkný kus. A tím taky se udržujete právě taky. Asi jo. No. Protože kdybych řekla, tohle nestím, tohle nebudu, tohle neumím, tak konec. Já musím to přejít, musím říct, já musím. A tím, že musím, tak... Že jo, třeba s tím vařením je to špatné, abych se na to vykašlala, že já musím jaksi po té operaci aspoň trošku pravidelně nějak, no pravidelně to nikdy nestihnu, že jo. Ale musím něco výživného jako sníst a teplýho. Čili vy si ještě vaříte?
No, nic jiného nezbývá, protože... No tak to... V 90 letech v noci, tím představení... Ještě v noci si vaříte. No, ale já to mám jednoduché. Já si prostě koupím buď sekany maso nebo játra a to prostě hodím do vařící vody, teď se to vaří. A teď hledám, jestli tam mám zeleninu. Když ji najdu, taky jako narežu a teď to plný ty zeleniny a brambory a to se vaří chvilku. Pak si dám tu kysanou smetanu, co teď, a to pak dám navrch a teď to jím. A když nezapomenu, tak tady mám housku nebo tak. A to si říkám, že to výživný. Mm-hmm. No tak vy taky to je na vás vidět, že jste jako i štíhlounka. No to že máte naše postavu, rodina celá že byla. Máte postavu, že celý život vy jste byla štíhla, že jo? Pořád. No. Naši taky, jo. Ale to je buď rodinný, anebo podhůří, odkud já jsem pod Krkonoši. Tam nejsou tlustý. Tam je ta štítná žláza, kterou jsem měla taky jako mládí zvýšenou. Mm-hmm. A tím to jsou spíš dohubena. Mm-hmm. Tam nejsou tlustí lidi vůbec. Mm-hmm. Jako. A taky v té úpě není jod. A tam je takový to, že se tam lidi jako zabývají těma hermetickýma vědama. Jsou tam lékaři lidoví a všecko tohle, zvlášť za mý doby, že jo. Kdy nebylo nic jiného, tak tam léčili i zvířata, léčili, že jo. I zlomeniny. A tam jste k tomu přišla, k tomu duchovnu? V Krušných horách nebo až tady v Praze? To bylo spíš Krkonoši. Teda v Krkonoši. Jste se narodila v Náchodě, vidíte? No jo, v Náchodě, jo. Ale, ale tomu se taky už říká pod Krkonoši. No to je, to už je. No ale tam kousek jsou Havlovice u Červeného kříže a tam byla ta babička, kde jsem strávila vlastně celý dětství a odkaď všecko mám. A ta mě jako naučila, no ta, po ní mám jako to psání, protože ona byla hrozně nadaná jako napsaní, jenomže v době, kdy ještě se maminka nevdala za tatínka, tak byla strašně chudá, byla hrozně chudý. A ona neměla ani na tušku, ani na papír. Takže pak teprve se maminka dobře vdala, no za tatínka, tak jsme našli její deník po smrti babičky a byla to nádherný slovní projev a tak, jo, takový čistěnky krásný. Někdo mi to ukradl samozřejmě. A to víte, že ono, obyčejně ty lidičky spíš po těch babičkách mají tak na tu babičku nejlepší vzpomínky, jo. Nebo tak no, ten dar jejich, vzpomínky učí, ale teď no. Jste řekla něco, co mě nenapadlo, že vlastně ty schopnosti jsou ne po mamince a o tatínkovi, ale to slyším první a teď... Já teda jsem to slyšela už víckrát. Mm-hmm. Že to je ob generaci. Že ty babičky se těm vnoučatům víc věnují a to, jako mě vůbec ne. Ne. Oni byli tak chudí, že prostě mě hnali. Já jsem musela obdělávat pole, dělat třeba po tom, že když se posekalo obilí, tak jsem musela sbírat klásky a potom jako co píchalo. Pak na mlatě jsem dupala, jo. A tohle všechno jsem musela dělat. Ono totiž tam byla taky bída v tom podkladu. Hrozná. Oni měli no. Pár těch políček no. A to jsme museli děti jako ty kameny odtam tak vyndávat. A tam měli brambory, nebo chleba měli jen ze svýho, že jo, kde by to vzali. Cukr nám děda odměřoval, to jsme měli takovou tu homoli. A to jsme si nesměli vzít, co chtěli. To on nám odměřil. A teď každý mu dal a za to jsme museli poklízet a tak dále. Že? No ale vidíte, já si myslím, že právě takhle lidi se dožívají vyššího věku, protože jo, žili vlastně střídmě, nebo spíš byli taky hlady, že jo? Ano. No a jedli takové věci jako no. Brambory, nejvíce jedli brambory, že jo? Protože to jsem pak četla, oni, ty doktoři se různě, ty názory na brambory, že jo? Ale většina říká, že právě brambory pod tou slupkou mají strašně vzácnou jako věc.
No. Ale vy, paní Skořepová, právě tam vlastně jste v té přírodě, jako bych řekla, že jste hodně bylinky sbírala, že jste bylinkářka. Jako no, to si myslím, když mám rozhovory, tak to říkají, ale ono to je tak, že jsem hrála už v záhy. V raném věku jsem hrála pořád ty vědmy a víly a bylinkářky a tohle, no tak režiséři jsou líní, že jo, tak mě podle toho vzala. A teď jsem měla tmavou pleť. Od malička jsem vylezla z břicha mámy a byla jsem hnědá, a ostatní ne, ty děti. Ostatní byly světlí, maminka úplně bělonka a já hnědá, do dneška nevím proč. No to možná po předcích, jestli ti předci nebyly trošku šmrcnuty něčím. No jo, to my jsme nevěděli, jaký. Ono, to by se člověk divil, že jo, jak teďka je to tajemství rodu v televizi, to se divili všichni, no, jaký měli předky. Tak já si to já vysvětluju, taky, protože věřím v převtělení, že jo. Ano. Takže jednou tady u ty paní Jasnovidky, ona pozvala takového hypnotizéra a médium, a tak jsme tam byli tři a oni nám každému řekli tři převtělení, ten hypnotizér vlastně. Ne, to nebyl hypnotizér, médium. Řeklo, tak mě řekli, že jsem byla nahoře, u moře nahoře, že jsem byla žena rybáře a měla jsem 12 dětí. To jsem si uvědomila, že jsem si to odpracovala, protože nemám teď děti. Potom jsem dělala kdysi tanec, od začátku vlastně jsem dělala, chtěla jsem být tanečnice. Absolvovala jsem v 18. v Náchodě takovou školu taneční. A takže jsem v haremu byla tanečnice na východě, tomu odpovídala ta tmavá pleť. A to třetí, že jsem byla klaněčka slunci v době kamenný. A ráno, když slunce vstávalo, jsem lezla z ty díry, odvalila balvan. No a to by taky odpovídalo, ale on mě neznal, ten hoch, co byl médium. To znamená, že jste byla hodně spojená s přírodou a to vám taky zůstalo. A ano, s přírodními živly. Ale já jsem milovala tak strašně slunce, že když jsem byla třeba ve škole, jakmile vysvítlo slunce, tak jsem se přihlásila, že musím čůrat nebo tak, jo. A už jsem byla na slunci, já jsem nemohla to slunce vidět za oknem. No a pak jsem dokonce byla po Hitlerovi, jo, když bylo to, tak jsem byla v Albánii, jsme byli hned první srážen tenkrát. A tam bylo 50 stupňů vedra a já bez ochrany, bez čepice, bez krému, já jsem chodila v těch 50 stupňů, vůbec mě to nevadilo. Takže teď je to jiný, teď vím, že už v tom věku se nedá, že jo. Ale a ještě jsem pořád hnědá docela. Jste krásně, no mnohý krásně, máte, no, jak, krásně to, jak od moře. No a to na jsem boso, tak nebyla jste, na slunci, nepamatuju. Teďka jenom jako na tílko, no tak paní Skořepová, všechna čest. A vy právě taky vlastně jste jako, nebo bych řekla, hovoříte se skřítkama, že jo? Vy máte skřítky. Všude. No, teď nebo už ne, já mám těch hermetických květ tolik, že kdybych tady byla týden, tak bych začala s křítkama, že jo, a potom různě jsem, ona už umřela, jedna paní taková, a to byla totalita, a teď za ní chodili různý lidi, a my jsme to museli tajit, protože za to bylo ošklivý věci. Taky. No a ona byla kabalistka, ona dělala úplně všecko, měla takovej ten kruh, ještě někde ho tady mám. A její manžel byl měděrytec a měď je vodivá, že? A já jsem vždycky říkala, že prosím vás, pojďme to zkusit zase. Ona nechtěla, ona to neměla ráda, ona říkala, že jí to unavuje. A tak prostě takový kruh, teď tam byly ty písmena a tohle. A ona říká, já to nepotřebuju, tohle. Já prostě to najednou slyším a říkala mě to.
A říkala, tak už dost. A my jsme to jako nedělali nějaký temno nebo tak. Prostě normální, jedli jsme u toho buchty a kafe. A ona říká, teď slyším třeba něco. Většinou to byly takové vzkazy jako z Tibetu a takhle. A různý, různý. A já jsem vždycky, taky jsem si to psala a někde tady hluboko pod těma scénářema, pod knihama, mám ty zápisy z té doby. Jo, a to jako jste, to ono vám psalo nebo... Ne, nepsala. Ona měla tam tohleto a tak na to dala ruku někdy a teď jako... Ona říká, já to nepotřebuju, ten kruh, já to prostě slyším. Jo, že vlastně telepaticky. A zajímavé je, že já když píšu, tak to vlastně taky tímhle způsobem. Já si vezmu tušku papír a teďka napíšu třeba, vůbec nic nevím, co budu psát, nic. A teď na to dám to, tu tušku a napíšu jedno slovo, dvě slova. Vůbec nemyslím nic a ono mi to začne rozvíjet příběh. Prostě vám to píše samo. No a ona mi říká, že to je určitým způsobem jako takový to psaně, jak se tomu říká, nevím. Ale já vím, co píšu, ty myšlenky mám. Ale ne, že by mě to samo jezdil po papíře, to ne, to píšu já. Ale vím, najednou mě něco to říká, co mám napsat, jo, jakoby. Vy taky jste už napsala 8 knížek, veď? 15. Ježíš, 15. A kde jste slyšela 8? No, tak to já jsem až se špatně si přečetla. A kde? Na Wikipedii. To víte, já zase také musím hledat takovýhle všechny. Já 15. Vím, že jste 15, Ježíš Maria. No, teďka poslední, nebo 14. A poslední, teďka za poslední 2 roky, poslední 2. No. Tak teda paní Skořepová a... No, a to jsem psala jako já a měla jsem hnedka nějakého vydavatele, že kdybych ho hledala, tak to by bylo horší. Teďka jsem napsala ty poslední 2. Jedno je o herectví s fotografiema, takový nadaný strašně. Dívky. Tady mám kalendář, který jsme teďka pokřtili. No ten kalendář je úžasný, no, co jsem viděla ukázky, teda paní Skořepová. Vy tam jste jak 18, ono vám to ale všichni věří. No, no opravdu, tam jste, jezdíte na skateboardu. No ale ono je to dělané tak, že to dada. Že to je dada humor, to znamená, že tam třeba je paní v nádherných šatech, hippies, no, který se ke mně vůbec nehodí a na mladou, a já jsem prostě stará, tak už to je protimluv. No a potom, jak jsem krásná tohle, tak tam je buď koza, nebo slepice, zaprášený dvorek starý, tam husy, tam slepice. A ke každému já mám takovou jako glosku obrácenou, takovou filozofickou a tak, jo. Takže tam jsou 3 protimluvy. Takový kontrasty obrovský. No já vám pak ukážu ten kalendář, no. Vy jste vtipná právě taky. No, to mám po babičce, protože babička měla takový ten lidový humor, vždycky něco odsypala, nějakou glosku. Děda ten nemluvil za celý rok jedno slovo. Ona vždycky brečela hrozně. A on měl tu fajfku, mám ještě fotky, a celý rok nepromluvil, spal s tou fajfkou. Jo. A nic. A jenom co říkal, jsem byla se segrou, děvčata, děvčata, pracovat, pracovat. No a už jsme museli na pole a tak, že jo. Což to babička koukala, kdy on nebude koukat. No a tak vyprávěla nám o koních, který měli, o zvířatech. Takový spíš, ani ne tak o vílách a skřících, jako o zvířatech. Vy jste napsala knížku o zvířatech a lidech a taky o zázracích. A to bylo dohromady, ten název o zvířatech a lidech? To já většinou jsem v každé knížce se tímhle zabývala. Jako zázraky, které jsou kolem nás v životě, samozřejmě věci zahradní, že jo,
bohužel teď na ty zahrádky nemůžu. Nemám auto a taky nemůžu dělat žádnou jako práci. Že? A je to v Jizerských horách, tak jak bych se tam dostala? Vy taky máte stromy pojmenovaný jako jménama, tady Matildu tam taky. Já nevím, no, ještě, jak ještě všud, že jo? No, taky. Bohužel tady mám tu Meruňku Máňu. Jo, Meruňku Máňu, no, ježiš, ty je taky. Ty je hrozně moc let, tak už asi plodit nebude, ale měla i takových 20 kilo meruněk. A vedle mám specky, zase broskev, andulu, a tam měla každý rok takových, no, 15 kilo broskví. Letos jsem tam nebyla, všechno spadalo, schnilo. A z čerévu tam mám. A ta, to taky, jak budu lézt nahoru, že jo. Nehledě k tomu, že to je tady v Chuchli. V Jizerách mám jednu zahradku, tady mám v té Chuchli takovou malou a tam mám tu révu. Ale ono se na těch věcech udělal lišejník. To je, já nevím, co to je asi to počasí, jak bylo teďka. Tak všecko je pokrytý lišejníkem. Tak musím sehnat nějaký, ono, oni nejsou ani ty obchody, kde by poradili teďka, že jo. Tak něco na ten lišejník a pokusit se to nějak, jestli mě tam někdo veme. Já bych vám dala číslo na pana Václava Větvičku, to je totiž, ten se zajímá, tyhle ty vlastně toho taky znáte určitě. No, ten, bejval ten rozhlas, radí takhle přes ty keře a stromy a ale rostliny. Ale v rozhlasu bejval na je, ty poradně, no, no, tak na toho, když se obrátíte, tak vám 100% poradí. Tak za vám ústřednu rozhlasu a jo. No, určitě. Určitě tam mám 100% poradí, protože vím, že to lidičky říkají, jak takhle to mám vyzkoušený. No, jak to má, víte, že, no, že všem teď, poradil dobře. Pač je odborník, no, taky. Všude je, no, to teď nenormální, protože je transformace vlastně přírody, že jo. O tom jsem napsala tu hru, že vlastně se čekal konec světa. Třikrát nebyl, ale příroda si to vynahradila už třetí rok, že jo. Že zničila všecku úrodu, není nic vůbec, že? Jabka nejsou, spadaly. To je špatný, no. A jak vy se díváte teda na transformaci? Prosím? Na transformaci jako takovou, nejenom přírody, ale lidí. Vlastně lidi se transformují s tou přírodou. Oni si myslí, že teda konec světa nebyl, tak je to dobrý, tak zase budeme hřešit a tohle. A já jim říkám i v té hře na konci, říkala jsem, teď tohle už je, tak, teď třetí rok v zimě bylo vedro, že ženský chodili takhle v letním. Pak přišlo hrozný mrazy, tak už to ty stromy úplně vysílilo, jo, no přece když je v zimě, to není sníh, tohle, tak ten strom už chce žít. A pak už je konec. Že? Teďka, teď máte listopad a ono je teplo pořád. Teď můžete klidně jít jen tak ven. No a jestli nebude zima, teda aspoň trošku mráz a sníh, no tak to bude ještě zas horší, tak to bude zničený. A to je normální pomsta přírody, že? S tím, co se s ní dělá. A jak to vidíte dál do budoucna? Nebo jak to cítíte dál? Ta příroda se postaví člověku, nebo člověk, no, se zlepší, já změní? Myslím, že už to se nedalo vydržet, ty přírodě. Že to bylo maximum, jak to. Možný, že už bylo v historii, že takový údobí mor a tyhle ty věci, které byly taky hrozný. Říká se, že to bylo nejhorší údobí, že ten mor. Že taky lidi byli nejhorší, protože oni, to bylo nejhorší doba v tom, že rodiče opouštěli svý děti, aby se od nich nenakazili. A děti svý rodiče, a to je nejhlubší hrůza, která existuje. Tak říkají, že to tenkrát bylo, ale já si myslím, že teď je to taky hrozný. Ono taky té době si říkala doba temna.
když byly pogromy a mory a tak dále. No. A teď je doba transformace. Věříme v to, že to bude lepší, že transformace znamená určitý vývoj. Měl by být k lepšímu, ne k horšímu. Tak snad se není to ponaučíme. Já to cítím, že lidi jsou zvětrali. Lidi místo by měli 20 barev, kterým pán Bůh dal zájmy, vnímání, tak má jen jedno, má jen peníze. Materiální svět je právě, no. Tak. Strašně, já jsem včera, no. Převčírem, jak jsem měla tu premku, jak jsem měla toho bokače, tak jsem to lidem říkala, když já jsem byla mladá, tak se stály fronty na Národní třídě před topičem. Jo, každý šťastný, když dostal tu knížku. Mm-hmm. Byla Lyra Pragensis, bylo narváno. Mm-hmm. Teď se nikdo o knížku nezavadí, knihkupectví jsou prázdný úplně. A co oni? My jsme se scházeli, výtvarníci, sochaři, písmáci, všecko možná se scházeli. A byli jsme jako kamarádi a mluvili jsme o těchto věcech. Taky jsme mluvili o tom, o těch talentech uměleckých velkých, který nám pán Bůh dal, aby se to všechno vylepšovalo, ten svět. A ono to jde dolů, zájemno ty děti a ta mládež, ty vztahy třeba, to je čím dál horší. Ty střední věk s těma starýma špatný, víte, jaký je vztah k rodičům, že jo, tohle. Všecko je špatný. Lidi mají jednu barvu a s tou jako žijou celý dní. Že jo, tak ještě do toho divadla, tak no. Ale, nebo na tu zahrádku, tam si dáchnou. Ale hlavně u nich to jídlo, tak jako se každý den nacpou. A hlavně lehár, aby bylo jako tohle. A vůbec se nestarají o ty druhý a tak. Já to vidím teda. Jsou lakomí taky hrozně, přejou druhýmu to nejhorší, ne všichni, ale je jich málo dobrých. A tak si myslím, že tohle ta příroda cítí a že to chce vyměnit nějak, si myslím, že už je nejvyšší čas. Jako. A jak myslíte vyměnit? No oni to říkají, že v té Americe napsal to poselství Máju, přeložil jeden spisovatel, já jsem ho měla, zase mě ho někdo ukradl samozřejmě. A tam to píše, to poselství Máju, že oni říkali, že to bude v prosinci, že jo, jako ta transformace. A já si myslím, že to je ta příroda, že se mstí, že Bůh je jako dobrotivej, ale příroda, že je přísná teda. Že s tím něco udělá, aby ten svět mohl jít ještě dál. Že? Taky nemusí, taky já se dost bojím zimy, protože říkají, že bude strašně silná třeskuta, že ptáci se zobali všechny ty černé jeřabiny léčivý a to podle toho se to pozná. A šípky a tohle. Oni to vědí dopředu. Oni to cítí, že? Daleko víc než my. Ale paní Skořepová, vy jste především vynikající herečka. Celý život. Teď vy hrajete v Národním 48 let už, že jo? Nebo 65. Ježišmarja, kde já jsem to vzala? Ne, to mě bylo... Takže já už jsem to měla... 24 jsem vešla do studia. Takže vidíte... No vy to máte kapánek to, takový pošinutý, já jsem tak pošděný. A vodost, ty knížky jsou vodost. No to teda vodost, ježiši, tak já se na to hned podívám, jak jsem se na to dívala, jo? Špatně. No. Takže vidíte, ale to je právě lepší, to já jsem nevěděla, že takové jste i vynikající spisovatelka, ale herečka, já totiž mám vás největší, nejvíc paměti. Tak když mě bylo... 1900, prostě jak Hitler končil, že? To bylo 1945, bylo osvobození. A to jsem vešla do studia Národního divadla jako
takový mladá holčička. Elefka, ne? Nebo jak vlastně, no taková, prvně jsem šla do divadla, jsme do Kopecký, na svadu a tak dále. No a tak to mě bylo, na to počítat nebudu, ale v 45. A teď je kolik? Teď je... Teď je 2013, no tak to už je... No tak to už je, počkejte, tak to už je 68 let. No ale když počítám studio, no, no, a do toho to národního ještě, jsem no, se no, 48, no. Že jo, tak to by tak odpovídalo a sehrála jsem asi, no, kolem 100 obrovských rolí. Nádherný. To počítám i film a tohleto. Já teda strašně jste mě... Taky moc jste se mi líbila, ale vůbec celkově ten seriál Náměstíčko, Náves a Příkopy, to, tam jste byla vynikající jako paní Plecita s panem Vinklářem, to byl koncert. No, já právě jsem říkala, to jednou, tuhle tu ženskou bych ráda poznala. Tak vidíte, už tady sedíme na posteli. No. Sedíme u vás na posteli. Já jsem ještě poslední dobu udělala ještě jiný a teď si nemůžu vzpomenout na ty názvy hodně. A pak takový ne úplně dlouhý, ty na pokračování, třeba dvě pokračování nebo tak. Poslední dobu jako hodně toho, že a dřív jsem dělávala spíš takový do kabaretu, jo, takovýhle scénky, jako dřív. Dneska se tomu říká muzikál, že jo, dřív to bylo jako kabaret, ne? Nebo jako, ještě jinak, to nebo... Ten kabaret Dobrý pohody. Dobrý pohody. Kabaret u Dobré pohody, to byl taky v televizi pořád, že jo, v Kabaretu no, Dobré pohody. Právě, právě. To byl a to byl Horníček a tyhle ty všechny no, a to, no, tyhle to ty byla vynikající, ta vynikající forma humoru. Ty, já mám právě rád ten inteligentní humor, jo. No a teďka, no. To je, já jsem měla dělat teďka Silvestra, ale pro mě to je bulvární humor, to já nedělám ani to. Nechci ani dělat šo. Vy jste, paní Skořepová, přímo tady teďka jste říkala, že bokačo, že jako z bokača čtete, no. Jako, no tak to už je, to je ale erotický no. A docela jako smyslný. Vidíte, to nechcete tamhle na Silvestra, tady to čtete. Takový... A tam nic takového není. Tam, on je trošku erotický. Je, ne, to vůbec není erotický, co jsem měla dělat. To jsem měla dělat dialog s jedním vysoko postaveným státníkem. A už to, že bych si asi užila potom. No. No, tak jsem to říkala, že ne, je to bulvární humor. Velmi, já to nebudu ani naříkat, to byste hned věděla, kdo to je. Že jo. No, takový hodně vysoko to je. No. A to je bulvární, ten, když někdo bude imitovat jeho, a teď tam někdo druhý bude a bude... Myslíte, to je nejvyšší? No, ne, to už by všichni věděli. No tak jako, já se už myslím, kdo to je, jo? No, ale naštěstí jen myslíte. Radši no. Nebudem to házet do éteru, že jo? No právě, to bych řekla jedno slovo, už byste věděla, že jo? Já se myslím, kdo to je, ale radši ale nevíš. Dřív, když byl hor, nejdřív Voskovec Verik, to jsem nezažila, to jsem byla malá, malinká. Ale pak Horníček, Sovák, Menčík, to byla ta doba, kdy byl ten humor vysoko. No, přesně tak, to já právě miluju tyhle, takovou tu generaci, to je vlastně, já myslím, že i dnešní mladí lidi. No taky. A to byl ten kabaret Dobrý pohody, který se dělal, že jo. No a oni to hodně opakujou. Pořád, no, protože to byla totiž jako na úrovni ta zábava, jako jo. No a teďka, a v čem teďka hrajete, teďka vůbec? Jaký no hře hrajete tady všude? Tady vyjmenovala. Ale myslím, že na kameru ne. Jo. To jsme tady ještě seděli před kam... Ne, to vše? Jsem dělala, jak jsem měla teď ty devadesátiny. Jo. A čemu se směla? Že prý jsme to prý za kamerou.
Ne, vy jste také hodně oslavovala 90. No, že jo? Bohužel no. Bych ani to nedělala, kdyby oni mě pořád do toho necpali. A ono to strašně bavilo, že někomu 90, že jo? No ale co pak to, ale jak vy jste ještě fit a vůbec celkově, jo? A pořád hrajete vlastně, takže no se nedivte. No já se nedivím, ale no, oni tak třeba jdu po ulici, jo? Teď už tak ne, pačvědě. A oni se zastavějí a teda objímají mě vždycky a štrchají po kapsách, tam nemají nějaký dárek, hned mě ho dávají. Nebo kytku, když je to vždycky prostě hned. No, tak co bychom, a jediná věta vždycky to začíná. No paní Skořepová, no jak jste to dokázali? No, vy jste ano, se taky takhle. No, třeba 10krát za den, 20krát na den. A já už říkám, no to víte z toho, že jo, když už je člověku, tak to opravdu je dost, jako že jsem takhle. No a já vždycky říkám, prosím, teď to je pomluva, tohle těch 90 dní není tolik. To zase řeknu po druhý, po třetí řeknu. No já vlastně nevím, kolik mě je, protože jsme měli tu bábu porodní a ta byla pořád pořádala. Věčně opila, veďte. Věčně opila, tak já nevím, co tam napsala. To jsou ty tři možnosti, já mi říká, no tak si to vyberte. Jo. Já jsem byla překvapená, že řekli, že je mě tolik. Já jsem si nevšimla vůbec. No, ale ne. Víte, paní Skořepová, já jsem vás vlastně uhnala na tobogánu, teprve jsem měla tu čest vás ano. Osobně. Jo. Vy jste tam byla nejvtipnější. Jo, no. Jste tam byla nejvtipnější. No, tak no. Ten vtip to mám teda po té babičce. To se dětí říkám. Jako a po všech těch krkonožských lidech, který chodili na ty přástky a který jako oslavuje Kubín. Já je ještě Kubín, že jo? No, já jsem dělala s muzikou, taky, muzikou, jak se jmenuje Krček, s muzikou... Jaroslav Krček. Muzika Bohemka. S muzikou Bohemka jsem dělala ty poudačky, jo. Takže, proč to říkám, nevíte, tohle? No o tom, že máte ten vtip o babičce, jo, že vlastně také jste pokračovala vlastně, a ten že Kubín jo? Právě, já jsem vyrostla z jeho jako druhu humoru, ale oni to mají všichni, oni mají ten suchý humor. Ano. Který je vlastně velmi náročný a vtipný. Že to, je. To není jenom tak, ono totiž dělat humor, to není jenom tak, jako zase, že jo? To musí člověk mít taky vrozený, vidíte? To je určitý nadání. No, ano. A to není, že se tenhle narodil, tamhle, protože tenhle má vtip, tenhle ne. To není. To je dáno, prostě vám Bůh to dá, třeba není pod Krkonoši, ale ano. Tam je toho nejvíc. Protože oni se tam scházeli, ty lidi, a teď si soutěžili, kdo bude mít nejlepší historku, nejvtipnější a tak dále. Že? A říká se, že to je takzvaný suchý humor. Že? Který to neumím charakterizovat. To je takový to, že dotícha někdo něco řekne. My také hodně v rozhlase, také jste, že v rozhlase natáčela no, spoustu takhle her. Já jsem dala hodně her. S tím Alešem Cibulkou. No ten je vynikající. Vynikající, no, a my si ohromně rozumíme. On je vynikající, to jde, proto vy jste tam byli taky, to byl koncert. On uvádí ten tobogán a potom ještě v televizi, to sejdeme se na Cibulce, že no, jo, to taky. Asi dva. A ještě jsme to dělali v Řeznický taky. Divadle v Řeznický. Jenom jsme povídali. A když byl konec, tak on zjistil, že umek 7 let. Celý od začátku do 7 let nám trvalo. Prostě jsme to dělali do těch hodiny a půl, jo. A když nám řekli, ať už, že už je konec, tak ježišmarja, my jsme u 7 let. Jako jo, tak vlastně, že no, tak můžete pokračovat dál a dál, když se dostanete, no, to bude kolik dílů zase. No jsem od té doby byla tady v tobogánu asi 2krát nebo 3krát. Ano, ano. Tady doma jsme taky byli.
ale toho málo, abych pořád nejradši žila v tom humoru, že jo. Mm-hmm. Ale bohužel, jako, kde ho vzít, když není, že. A máte taky svoji oblíbenou humornou historku, svoji vlastní, anebo od nikoho? To co ráda vyprávíte? Tolik těch historik. A to mám v jedné knižce, kdy byl klub dobráků v Národním divadle. To jsem byla mladá, byl Horníček mladý, Ráš byl mladý a tak dále. A to byl klub Filipovský. A to byl klub dobráků, se to jmenovalo. A ty jsme dělali pořád alotrie nějaký. Pořád, to třeba se stalo. To jsem nedávno psala do časopisu Národní divadlo. Prostě to už jsem byla tady, šla jsem se opalovat do Grébovky. A říkala jsem si, tak už musím domů, abych nebyla moc hnědá. Až večer jsme měli nějakého showa nebo nějaké. A přijdu domů a takhle tam je telefon. A tam byl červený světýlko takhle zuřivě lítal, tak jsem to vzala. A tam byl inspicient, říkal, Lubo, za 5 minut jdeš na jeviště. To jsem byla tady a ve staváku bylo to, že mám být na jeviště. Tak prostě jsem vylítla, neřekla jsem nic šíleným způsobem. A neměla jsem v sobě nic, jen plavky ne, ale něco takového podobného. A v ruce jsem měla klíče, to bylo všecko. Byla neděle, nebyl na venku, nebyl nikdo, akorát jediný venkovský takový auto nákladní. Tak jsem prostě jim zatrasila cestu, zařvala jsem, jeďte rychle, jeďte do staváku, oni vůbec nevěděli, co to je stavák, že jo. Tak jsem říkala, jeďte tadyhle s Kořepkou, to si budete pamatovat. A on říkají, ne, tam budem platit pokud. Říká, nevadí, všecko platím, neměla jsem nic než ty klíče. Tak oni jeli úplně přes zakázaný místa. A když jsme byli u toho, už bylo přes. Tak mě někdo vzal a teď mě vynes přímo do zákulisí. Tam za mě strhali šaty. Inspicientka už je měla na sobě, že bude ona hrát. Ona potom toužila vždycky být herečkou. Narvali to na mě a hodili mě to jeviště. A tam to byl donutil, to byla jeho, myslím, jako první rok nebo druhá. Tak když viděl, že tam jsem, tak začal repliku a pak bylo. No a pak jsem jim šla před divadlo, když byla pauza, a chtěla jsem jim dát nějakou diskere, že jsem si půjčila peníze. Ale oni byli pryč, tak jsem řekla, to byli převlečený anděle. Určitě. A takovýhle historik to mám v té knižce, buď nebe, peklo, ráj, nebo teď v té předposlední. To se jmenuje Tajnosti herecké, to je o herectví právě. A tam jsou právě tyhle ty historky, tak jsou klubu na konci. Jo, nebo ne? No to byly hrozný věci, co se děli. Hrozný. A oni to hodně o tom vyprávěli. To psal Bohumil Bezouška taky, že jo? Ne, tohle jsem psala jenom já, to jo, on takhle. Zase jiný. On byl starší ještě, jo. O 10 nebo o 15, víš jo. Tohle to a to ještě není všecko, že jo. Jak jsem se utopila třeba, nebo takovýhle věci, že jo, co se dalo, co on ten Horníček s tím Filipovským a s tím, co oni vymýšleli, Rážovi třeba, že jo, to byl slavný princ a milovali no, no, ho od malej... Vladimír Ráš. No, od mladej... Spíšný princezně, že jo? No, to no. Vy ho pamatujete? No, ho? No, já jsem musela opatrně... Já teda si ho ještě pamatuju. Jo, jo, takhle ještě. Ještě. No, tak on, malí děti i babičky ho milovali porád, jo. Ale on byl jednatelem v tomhle klubu dobráku. A to se třeba telefon v klubovně a on to vzal a říkal, halo, kdo je tam? A oni říkají, prosím vás, je tam pan Ráš? Většinou Filipovský to vzal. A oni řekli, ten, kdo byl u telefonu, no, pucuje panu šéfovi boty rovna. A nebo, doma mají mladý, tak šel chovat. A nebo šel panu Mercům pro párky a sobě pro krvavou tlačenku. A to bylo prostě, no,
to už mockrát bylo v těch knížkách, jak jsme točili Tolstoje, a tam byla samý veliký hvězdy tam byly, jo. A teďka já jsem si vzala kameru, jsem si koupila kameru, to byly první kamery, a tam jsem to jako nechala o pauze, protože tam tenkrát se nekradlo vůbec. A přijdu tam po kafi, po pauze, teď vidím, že ten počet metrů je nějaký jiný. Že tam je nějak málo metrů, jsem si říkala, to nás takhle okrádají, dávají nám tam míň. No a když jsem pak šla domů, tak to opravdu bylo malinko, tak a teďka Smolík, jsme hráli naše furienty a já jsem hrála Kristýnu, ona dědečka. A tak chodil dolů takhle a říkal mě, poslyšte, vy si půjdete pro ty filmy Vyvolaný sama? Já jsem říkala, no jo, já jsem na to pyšná, že jo. V pařížském mě to, a já to dám mamince k Ježíšku. A to ukáže v Náchodě a bude se pyšnit, že její dcera tohle natočila. A pak po druhý přišel a Smolík a říkal, hele, to se opravdu tam pojďte sám, nebylo by lepší, kdybyste si někoho vzala s sebou. A to už mě bylo trošku divný. A po třetí on přišel a říkal, musíš, to bude lepší, když tam někoho pošlete. Víte? A říkal, proč? On říkal, no to uvidíte. No jsem tam šla a takhle v dálce jsem viděla otevřené dveře, to bylo teď, už to tam není, co vyvolávají. A tam prostě se příšerně řechtali, ty lidi plácali se do stén, to vidím jak teď, tak jak se plácali. A tak mě to dávali a prostě pořád se chytali. A já už jsem tušila, brečela jsem celou cestu. Že ten dárek mamince byl pryč, jo. A co tam vlastně bylo? No, oni, ten klub Dobrák právě, o pauze, když nikdo nevěděl, tak zavolali kameramana, osvětlovače, přitáhli toho Filipovského, který nechtěl, ale on byl takový dobrák, že nakonec prostě to. Teď mu udělali striptease, tadyhle ty věci otať, dárek pro maminku. Otať dolů, naštěstí předek ne, ze zadu. No. A teď mu vzali celek mu vzali pak ten americký polodetail, nebo jak se to jmenuje. Akorát ten předek zaplať pánbu, ne. No a prostě tohle, já jsem příčerně brečela, protože to byla tragédie pro mě. A já jsem se mu pomstila, tomu Filipovskému, že jsem pak napsala takový plakát v divadle, sezvala jsem všechny lidi, aby se přišli dívat. Filipovského Pavlinka, ta byla malinká, měla takový copy. A pustila jsem jim to a Filipovský u toho byl a byl červenal se hrozně. A mě to pak hrozně mrzelo, protože to nebyl, on nebyl vinen, to byli ty pacholci druhý. No, tak mám to ještě, a když mi dělali před lety ten dokument, tak to tam jsou kousky z toho. Jak se Filipovský slíká ze zadu? Zrovna Filipovský tam není, ale to byly co oni nadělali těch blbostí, to tenkrát šlo. Mm-hmm. Ale byli to taky vynikající herci, že? No, dneska no. To tak není. No. Tak se člověku po té době stýská, že? Že byla taková větší lehkost bytí. Hlavně měli humor, víte? Oni byli vtipní. Mm-hmm. No, Hornička každý zná, že jo? No. Ráš taky byl velmi vtipný, jo. A nebo jak mě koupili s Kemrem Trabanta, protože mě to nešlo v normálním autě, já jsem praskla u zkoušky a teďka oni říkají, to se nedá nic dělat, ty budeš muset něco jednoduchého a tomu nikdy nic nebude. Pač mimo autu bylo pořád něco, já jsem jeden den jsem jela a druhý den už jsem jela do správkárny a oni říkají, to nemůžeš, tady pan Kemr ti koupí Trabanta a to se vsadíme, že nic, nikdy nebudeš muset něco spravovat. A říká, to je dobrý, ani jsem se nedívala, co mě to vybral, jak byl žlutej.
A tak jsem si tam jako sedla, sama jsem jako jela směr na chalupu. A najednou takovej, hned za Prahou, to začalo dělat takový poskakování. A já jsem říkala, ale to je dobrý, on mě řekl, že nikdy tomu nic nebude. A bylo. A ono se to zastavilo a já jsem na ulici a klečela jsem uprostřed ulice. Aby ty trabantisti zastavili, ač jiný nezastavili, když viděli trabanta, že? Tak přišli a třeba říkali, no teď nemáte svíčky. Říkala, to já vůbec nevím, je znám jenom z Vánoce. Tohle nevím. A mu říkají, no to jsou takové svíčky do auta, víte. Máte tady nějaký? A se říká, no nemám, na co bych jako je měla, to mám nový. A mu říkají, tak my vám to tentokrát dáme, tak mě na svoje svíčky. Ale horší bylo pak to relé nějaký, to zase takhle lítalo. A já jsem už tušila, že to nepojede, tak jsem zase šla, teda, to ještě nebyla dálnice, zase modlit se, no prosím. A oni říkají, no prosím vás, to, je, to máte špatný relé. Já říká, no co to je? Tak už jsem v životě neslyšela to slovo relé. A oni říkají, no tak to je špatný, to vám tady nemůžeme opravit. Vzali pro vás tlustej, teď mě to přivázali. A tahli mě desítkou, nebo co to bylo. Ta rychlost byla úplně minimální, jsme skoro se nehejbali. A to mě vezlo asi 2 hodiny tady do Prahy. No a pak, no to bylo takhle, a pořád to bylo. Tak jsem pak nechala. Ani trabant. No a o tom mám hodně v knížkách právě. A já jsem to pak nechala jako před chalupou v těch Izraelách. Ať si to vemou lidi. A taky hned za den to bylo oškubaný všechno. No. A zůstal tam chudák úplně nahatej. A já jsem byla ráda, že mám konec. A to jsem ještě byla mladá. A to už jsem si odechla od něj. A už nikdy jsem jako... A oni vám koupili jako novýho, jako novýho a ono to bylo... Ne, jako nějaký... novýho. Ne, ne. To bylo opravdu nový auto. Jo. A tohle mi dělalo od první chvíle. Protože jak, on, jak to auto cítí, že se přibližuju, konec. Začne se klepat. A já to cítím, že se mě bojí. A já taky jeho. Že máme ostych. No tak prostě a, takhle to a bylo. A měla jste řidičák? No právě to měla, ale šprtala jsem se rok a chodila jsem do té školy na Žižkově a teď ono to bylo, že to bylo dřevěný, takhle, taková ukázka předku, ta byla spojka, brzda, bylo to dřevěný, jako pohádka to bylo. A teď já jsem se to dlouho šprtala, tak tohle je co? To je ta spojka, jsem říkala, spojka. Měla jsem knihu, teď jsem říkala, spojka jest, když jo. Takhle jsem se to šprtala a ten byl, on byl do mě trošku zamilovaný, ten, co to učil, tak si říkal, no tak já snažil, pak jsem jako u té zkoušky jsem to, že jak se říká. Jako to, praskla? Jako? No, praskla. Praskla jsem, protože já jsem zásadně škrtla vždycky o to druhé auto. To bylo moje teda. A oni předem mi říkali, musíte, pozor, tamhle je auto. Musíte takhle, abyste jako neškrtla kousek dál. Ne, já jela přímo, abych škrtla. No a to bylo, tak jsem to jako prohrála. A pak se našel jiný, ten nebyl zamilovaný, a tak prostě to do mě teda, to já jsem mu vždycky přinesla něco, tak už tenkrát se, peníze ne, ale nějakou čokoládu nebo ne. A on pořád vydržel, ale už těžko, to jsem na něm viděla, že, to, že je takový obtížený, takový jako smutný. A jednou jsme jeli tadyhle na Smíchově, to ještě nebyla dálnice. A nebyl takovej provoz, že jo, taky tenkrát. No, tak už dost. A tak jsme jeli a on vždycky takhle mě ukazoval, tak to držel, vždycky já jsem jela. A on mě to dělal sám tím. A najednou bleskově vystoupil, auto nezarazil a říkal, a teď víš sama. A ono to jelo pořád dál. A on byl venku.
No to bylo strašný, tak to jsem si opakovala v duchu. Kde je ta brzda, která to je? Jo? Tadyhle to všecko jsem probírala teoreticky. A říkala jsem si, to už je konec, ono to pojede a já nikdy nezastavím. A pak nevím, čím se to stalo, že jsem přišla na to, kde ta brzda je. Tak jsem s tím hnula a opravdu se to zastavilo. To ani nevím, jak jsem se dostala do Prahy. No a to jsem... A kam jste dojela? Cože? Kam jste dojela? No, tak jako daleko? Směrem, jak je Chuchle velká, tak pořád jsem ještě jela až tam někde. Prostě jsem to, pak jsem telefonovala, on si proto přijel a tak. A to jsem pak jako udělala, protože oni už přimouřili v oči, oni říkají, tak ona takhle dva roky se šprtá. Ale radši se mnou vždycky někdo jako jel, jo. A my jsme kamarádi nikdy nebyli, teda s tím autem, jo. A s mobilem jste kamarádka, s technikou jinou? Taky ne. Já, takhle vypadá normálně ten mobil, ale jakmile bych se přiblížila nebo vzala do ruky, už mu něco je. Já už opravdu nevím, co bych. Jo, a to v noci, když se chci podívat, kolik je hodin, už jen to vemu do ruky a už to nejde. Třeba ho nemáte nabitej, ne? No to taky, ale taky se to může stát, ale je nabitej a taky to nejde, víte. Já už jsem se s tím, prosím, že já žiju v té gotice, že jo, takže ono je to těžké. Ale paní Skořepová, hlavně, že vám jdou jiný věci, vy jste opravdu herečka. To je pravda. Geniální. No, takže to... zase, víte, to se takhle vyvažuje, jo? To se musí vyvážit. No, já jim jsem to říkala tomu autu a tomuhle, jakože se to vyvažuje, jo? Vy máte a... i vlastně počítač, máte internet, ne, taky? No jo, ale ne já. Já jsem to dala, to je pár kilometrů ode mě u toho hocha. No, jo, tak... U toho studáka, no a ten už to má taky dost, jo. Protože vždycky na něm chci učit ty věci. Hele, napiš tam tohle a tohleto a on. Takže já bych to nejradši dělala sama, protože mám nápady neustále, bych se s lidma povídala a tak. No, ale kdy to můžete, to můžete ještě začít. Ne, to bych musela najít někoho, koho by to bavilo, že jo, ty mi spisovatelský choutky. No. To najdete, my také jsme to hodili do éteru. Paní Skořepová hledá někoho. No počkejte, ale by to nebyl vrah nebo tak, aby pak nepřišel sem. A to? Ne, to je duchovní televize, tam se dívají sami takový jako duchovní lidičky převážně. Myslíte, že tam duchovní vrah není? Já myslím, že ne. Ale no, to on by sem nepřišel, to by jako na cestách sobě by no, se pozval. Taky víte? Může no. se stát, že řekne, že je duchovní a přitom je to vrah. Ne, jo. Paní Skořepová, a ještě jsou jiný taky takový, no. Že jo. No já bych jako byla na to taky kamarád, já bych vám s tím pomohla. Ale já jsem se to naučila teprve taky nedávno. Tak to nebude ono. No to nebude ono, to já cítím, to nebude ono. No, tak to radši ne, no. Já už to nějak dožiju teda bez toho internetu, ale řekla jsem si, co povídek už bych mohla napsat. No. Nebo tak, že jo. Na psacím stroji, nebo píšete taky na psacím stroji? Kde by? To vůbec, prostě ani podívat se na to nemůžu. Takže píšete normálně, jako, normálně ručně? Špatně, jako špatně, když ručně. To vidím. Jako. No ručně samozřejmě. Víte, on dneska to házejí do počítače všechno, potom se to vytiskne a no je to. No je to právě, u mě to není nikdy to. Třeba se najde nějaký dobrovolník, no, vidíte, který se sám přihlásí, proto a nebude to vrah, ale bude to ten, který by vám s tím pomohl. To právě, si myslíte. No, proto to jsme to hodili do toho éteru, protože no, to by stálo za to, ještě, abyste ještě napsala radši, další 15 těch knížek.
No, ještě bych radši, kdyby někdo zryl zahrádku. Za peníze samozřejmě. No to bych, ale to bych, to nebyl to bych si vrah, troufla. No to je právě to, že tam no to jdete bych si troufla. A jde s lopatou, jako, že bude rejt a bát ho. No. Já ráda pracuji na zahrádce. Já ráda pracuji na zahrádce a nemám zase kde. No tak vidíte. Na to bych si troufla. Tak jo, a kdo nás tam zrej odveze? No to právě. To je do kopce 3 kilometry. Ano, na to má dceru. Cože? Že na to má dceru, no to no má podle mě toho, kde tu zahrádku no, máte. No, ta jedna je nad Chuchlí, nad Koněma, ale 3 kilometry bez nějaké autobusu. No tak já chodím po horách, tak to bych taky zvládla, no. Kopec nad Chuchlí, to pro mě nic není, jako, no. To uvidíte. Ale víte co, to se do toho pustíme, ale já opravdu, to no, já bych vám ráda tady pomohla, tady bych ještě protože vás obdivuju celý léta jako no, herečku, no. Tak bych já vám to takhle, víte, jako na revanč, jo? No, teď bych tam potřebovala, ještě tam je Réva. Réva. No a ta leze teď nahoru až na střechu. Ježiš. A máte žebřík? No mám, ale on se z ní dá spadnout, ten není úplně akorát jako. Když byste no měla žebřík, tak tam vlezu. Když lezu po těch horách, a nebude po už trošku přemrzlá ta Réva? Ona přece už je půlka listopadu. Ne, ale ona ta Réva jindy byla báječná. A teďka některý zrničko je dobrý a to musíte potom takhle ty zrnička vyzkusit a který je dobrý sníst a tam to jako zase dát někam jinam. No. Mm-hmm. Takže je to složitý teda, ale když říkáte teda. No ale já myslím ale vážně jako, na no, počítač ne. No teďka to, já jsem ráda, to točej, že jsem ráda jako vůbec. To točej, tak pak to lidi slyšej, no, slyšej a vy to tady slibujete a vy budete muset. Ale no, ale opravdu ráda jako se hrabu v líně. No. A nemám kde, chodím akorát na Volšany. A no, potom tak ještě máme hřbitov na Vysočině. Ne, nemůžete to mě o hřbitově, je mě 90. Ne, jako já jenom, kde jako já mám možnost, jenom, no, jenom tak takhle. Tady by no byla, no. Tak tady ale máme dvě příležitosti hned. No. Máte dvě zahrádky, že? A dvě lopaty určitě. Dvě. No tak rejč, ono se reje rejčem. To jako to umím. Rejče mám dva. To jako umím, jako, jo. Já jsem dělala ráda na zahrádce vždycky, babičce taky. To rytí je nejhorší. Je to těžké. Na páteř. No. To mi nevadí zase. No, já musím. Ono člověk také zase vydá jako jo, kalorie. Ale musíme pohnout, zase jako, protože za chvilku může přijít sníh. Můžeme se do toho pustit klidně, klidně třeba zítra. No, no, ale já to musím předem jako si vykalkulovat, jak to udělat, jak vám zavolat, jak tohle to všecko. To je těžký. Já mám ten mozek takový udělaný na tu gotiku a teďka to všecko dá dohromady tady. No. S těma různýma tramvajema a s těma autobusama, jak navazuju. To je složitý. No, no to je pravda, ale všechno zvládáte, kam se hrabou na vás třeba padesátníci. Ježiši, to no mají, ty mají auto, no jo, ale nebo známý v rodině no, a ty je tam dovezou. Kam se na vás hrabou takhle. Já jsem takový příklad, že nikdy není auto. A to jich mám hodně, no, známých no, s vím, autem. No, no, a když no potřebuju, tak vždycky něco mám. No já teda taky auto nemám. To mi vysvěte, jak až by to by jste musela vyvíst. No, potom no zase do... Ta by koukala, že jo? No, no. Nás poveze do Chuchla. Já mám, je to těžký život teda. No. Je? Ne, ale já se jako nabízím opravdu dobrovolně, protože vám říkám, že vás obdivuju celý léta jako herečku. Jako spisovatelku teda jsem ještě neměla možnost, protože jsem taky v tomhle tom zanedbaná. No. Ale jako to opravdu to jako nemyslete. Tady jsem to slíbila do kamery, tak to no, taky no, dodržím. Právě, ale a budu se mi kde hrabat. A budete mít jistotu, no, že tam nebude vrah, ale paní Marie Šerfová, Maruška. No, Ze Žižkova. Má to kousek k vám do Vinohrady. Haló, tady jsme si něco umluvili, prosím, zapište to. Nebo, no, to si nemyslíte, to je sledovaný, to oni na tom
budou dohlížet. Budou? Budou, já vím. Oni všechno, na všechno dohlížejí tam. Jo. Co člověk řekne špatně, nebo už vás tam také už. Vás taky, a potom taky, jak z toho ty důsledky vyvoděj, to je to. No, ne, to zase to těch jako to převážně chválí, jako tuhle tu televizi, jako to zase. Že až bude sníh, tak to už pak je pozdě. No. Aby jsme lezli na štít a dávali dolů ty hrozny a zkoušeli zmrzlit. No já teda si myslím, že už to tam ptáci sežrali, oni to totiž teďka sklízejí. Aha. Vám taky to tam už ptáci okolovali. To bych si oddychla, kdyby to sežrali. Oni to totiž sklovají, jako i to víno. No, takže si myslím, že tam už nebudete mít nic, jenom takhle ty stonky, protože listy už opadalo, že aspoň jo? Aspoň by se nažrali. A já bych si koupila tady ty sice hrozný, ale takový, že musím mít a tak. A taky jsou prej nastříkaný. Určitě je stříkají. Jen aby mě někdo za to teďka netrestal, že jsem proti tomu stříkání těch hroznů a tak. No. Ale no se to dá umejt, že jo? Umejte. No, pod tekoucí vodou, že se to musí všechno umejt. Jenomže když to pořád oni stříkají, tak to tam zůstane trochu. Víte, že se to tam dostane, taky stejně se to tak. No jo. A vy to tam nemáte stříkaný, že jo, takže to je dobrý. Nemá. Takže to je pro ptáky dobrý a... No ptáci mají to taky. Eko-bio, ty ptáci. No, ptáci. Takže jako paní Skořepová, tím končíme. No prosím vás, tak já taky končím. A cože? No já myslím, až by... Všechno ujednáno, domluveno. Škoda, a tak končím s tím. Škoda, že si nemůžete koupit trabanta, že už není k mání. Trabanty už nejsou. Tež navrhněte vládě, že by ho zase mohli jako... Ale se svíčkama. S těma svíčkama. Zabalili by něco jako do foroty, jo? Hlavně a to relé. A s relem. To taky, no. Tak se mějte se dobře, když vám to půjde. A my vám moc děkujeme. Moc děkujeme za přínos. Na cesty k sobě určitě budete hodně sledovaná. A budu se na to moc poslechnout. Určitě, ale na počítače. No to je internetu, tak nějak. Já nevím, jak bychom to udělali. Aha, ale tady v knihovně mají takové oddělení a říkají, internet kdo chce, jo, za peníze, tak prostě bych to tam vyjednala. Oni by vám to tam naštalovali, vy byste se na to podívala. No právě. To, no, oni to sami, není problém. To není, není problém. Já bych vám potom zavolala, kdy už jste obraze. No. Dáme vám kartičku webové stránky, oni vám to tam natočí jako... Ježiš, jo? To ne, to já bych neuměla jim říct. To byste museli vy přijít a udělat mi to. Víte? No tak já bych přišla. Jo. No, já bych přišla. Tak, to je ta městská knihovna, je kousek nad vámi. Zadidle, no nade mnou. Já jsem koukala. No tak dobrý, jo, tak to fajn. já jsem ochotná. No to já jsem ochotná i rejt. Takže... A hned pak jedem na ty hrozy, hned potom... z toho. Jo, a tak potom, že bychom to tam zkoukli a potom... A pak bychom teda udělali to. Tam bychom to sfoukli. S těma hroznama. Jo, tady bychom to zkoukli a pojdeme do chuchle, tam to sfoukneme a bude to dobrý. A jo? Tak jo. Nejdřív tohle a pak chuchli. No jo, jenže to už bude mrznout, to už nám napadne, když už máte dneska 12. Jo, myslím, že by, než bude mrznout, že by to tak dlouho trvalo, jo? Já mě, jak dlouho tam náš pan kameraman, jak říká si, tak týden, nebo počkejte, týden, Martine, nebo 14 dní. Nejrychlejší. Ale musíš to udělat co nejdřív, aby jsme se dostali do té chuchle. Ještě. Takže jo, pro vás to bude extra rychlý. Jo. Takže to bude extra, takže vyrazíme i do té chuchle. Tak nejdřív do té chuchle. Tak my vám pak dáme zprávu, jak to dopadlo. Tak dobrou noc. Mějte se fajn. A děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme.